Vítám vás u sledování prvních zpráv roku 2017. Hezký den. V dnešním vysílání na vás čeká přehled událostí, které se staly v uplynulém roce. Ještě předtím se ale podíváme do jedné z místních firem, kde začátkem týdne museli zasahovat hasiči. V pondělí 2. ledna krátce po 9. hodině vyjeli záchranáři do místní firmy. V jedné z výrobních hal se přidusilo oxidem uhelnatým na 20 zaměstnanců. 6 z nich museli lékaři odvést do nemocnice. Ostatním zaměstnancům se podařilo včas z haly utéct. Únik oxidu uhelnatého pravděpodobně vznikl z plynových topidel. V následujících minutách na vás čeká přehled událostí roku 2016. My jsme vybrali ty nejzajímavější a vy se tak můžete podívat, co loňský rok ve Studénce přinesl. Policie České republiky pátrala po pohřešovaném Miroslavovi Matějkovi ze Studénky. Ten byl naposledy spatřen ve středu 13. ledna, jak odchází z dělnického domu. Až do 19. ledna o něm nebyly žádné zprávy. Dopoledne téhož nebyl nalezen bez známek života. V únoru do Studénky opět zavítala návštěva z Polska. Na přátelské setkání přijeli zástupci z družebního města Dombrova Gornicza. Účelem bylo sejít se s vedením našeho městského úřadu a také základní školy Sjednocení a probrat budoucí spolupráci. Začátkem měsíce se nově revitalizovaná zámecká zahrada stala terčem vandalů. Ti během svého řádění poškodili několik stromů a dřevěné konstrukce kolem nich. Škoda na majetku se pohybovala v řádech tisíců korun. 6. února proběhl ve Studénce 20. městský ples a celý se nesl v duchu benátského karnevalu. O zábavu návštěvníků se postarali členové cirkusu trochu jinak. K tanci a poslechu během večera hrála kapela Riviera Showband a jako hlavní host se představil stříbrný finalista Superstar Petr Bende. 15. únor se stal osudným 28-letému muži ze Studénky, který kousek od vlakového přejezdu na okraji města nepřežil srážku s vlakem. Za neznámých okolností se muž pohyboval okolo 10:30 na trati mezi Jistebníkem a Studénkou. Záchranáři museli na místě konstatovat smrt. Ve Studénce bylo slavnostně otevřeno nové bydlení pro osoby se zdravotním postižením a uzavřen provoz zámku v Nové Horce. Ten sloužil desítky let k sociálním účelům. Do novostavby se přestěhovalo celkem 18 osob. Dům má 4 byty a klienti bydlí v jedno- a dvoulůžkových pokojích. Výstavba stála 37,5 milionu korun. V pondělí 22. února okolo 1:30 odpoledne dostali policisté hlášení, že se v prostorách školy Sjednocení pohybuje agresivní muž. Opilý mladík slovně nadával personálu školy i dětem a došlo také k fyzickému kontaktu s jedním z kantorů, který se ho spolu s dalším kolegou snažil dostat pryč. Incident se obešel bez újmy na zdraví i majetku. O bezpečnost dětí se postarali ducha přítomní učitelé. Od konce měsíce probíhal na základní škole TGM ve Studénce další ročník projektu Na nečisto. Ten je už více jak 12 let určen pro budoucí prvňáky jako příprava na školu. V loni se do něj zapsalo celkem 39 dětí. V pondělí 22. února vedení městského úřadu ocenilo úspěšné dárce krve a plazmy. Pozvání nakonec přijal pouze Rostislav Bajtek. Ten měl v té době na kontě celkem 120 odběrů. Dalším oceněným za stejný počet byl Václav Knop a jedna z nejaktivnějších dárkyně je Petra Neuwirthová. Ta do února 2016 absolvovala 160 odběrů. V sobotu 19. března uspořádal Sax Studénka ve spolupráci se základní uměleckou školou muzikale koncert japonského dua Sakura a Jablůčko. Díla od evropských i asijských skladatelů jste mohli slyšet v podání dvojice Yukiko Sawa a Nao Higano. Klavíristce a pěvkyni asistoval komorní orchestr z Kopřivnice. 21. března pokřtila studenecká autorka Jarmila Rýdlová v knihovně na sídlišti svou novou publikaci. Kniha se jmenuje Tajemství psychiky a obsahuje 13 příběhů, jejímiž hrdiny jsou běžní lidé všech věkových kategorií. Došlo také na čtení jedné z povídek. Základní umělecká škola Jana Amose Komenského uspořádala klavírní soutěž s názvem Il piano forte per tutti, neboli klavír pro všechny. Žáci byli rozděleni do 9 kategorií a o kvalitě vystoupení rozhodovala pětičlenná odborná porota. Ve dvoudenní soutěži se představila více jak stovka mladých hudebníků. 24. března proběhl v Dělnickém domě další charitativní koncert, který uspořádalo občanské sdružení Pro Help. Více než 250 návštěvníkům se předvedly kapely Demos, Gatecrasher a Morčata na útěku. Výtěžek z akce putoval do speciální třídy na základní škole Sjednocení. Mis a misák Studénky. To byl název akce, kterou uspořádal Žákovský parlament pro děti základních škol. Porotě se v několika disciplínách představilo 17 soutěžících. Titul Mis Studénky získala Hana Fischerová a misákem se stal Stanislav Kotrla.
5. dubna vyjeli hasiči k rozsáhlému požáru u tratě v Butovicích. Poblíž kolejí mezi Studénkou a Súdlem nad Odrou hořeli na několika místech celkově asi 4 km travního porostu. U požáru zasahovalo celkem 8 jednotek dobrovolných a profesionálních hasičů, mezi nimi i hasiči ze Studénky. Příčinou byly letní teploty a sucho. Na mošnovském letišti bylo 7. dubna otevřeno nové integrované výjezdové centrum. Moderní budova za více než 220 milionů slouží hasičům a záchranářům. Ti už mohou lépe a rychleji reagovat na případné výjezdy, a to nejen na letišti. V pátek 22. dubna hostil Dělnický dům světové divadelní představení Monology vagíny. Ty jsou napsané podle známé předlohy autorky Eve Ensler. Ve Studénce hru stvárnilo divadlo Dagmar Bláhové. Koncem dubna proběhl jednodenní testovací provoz nového zabezpečení na železničním přejezdu ve Studénce. Jednalo se o doplňující dopravní značení v podobě červených světel. Velká část řidičů výstražná znamení ignorovala. Druhého května byla slavnostně zahájena sezóna Vagonářského muzea, které prošlo revitalizací a představilo návštěvníkům novou podobu expozice ve třetím patře. Zároveň byla otevřena také questingová trasa o několika stanovištích vedoucích Studénkou 1. 3. května byli na Krajském úřadě v Ostravě oceněni zástupci záchranných složek. Zlatý kříž dostali mimo jiné dva policisté z obvodního oddělení ve Studénce, dva zástupci zdravotnické záchranné služby ve Studénce a celkem 10 dobrovolných hasičů. Odznaky si přebrali za zásluhy při zásahu únehody pendolina s kamionem ve Studénce. Na začátku května oficiálně začala výstavba dvou suchých poldrů v Butovicích. Kvůli přívalovým dešťům, které v minulosti způsobily potopu, přistoupilo město Studénka na několik protipovodňových opatření. Nádrže s objemem 9800 a 9400 metrů krychlových jsou součástí ochrany proti velké vodě. Studénka se 13. května připojila k oslavám 70. výročí od narození Karla IV. Dopoledne byl připraven program pro žáky základních škol plný soutěží, odpoledne už patřilo veřejnosti, nechyběl král s královnou, širmíři, dobové tance ani hudební tečka na závěr. O tu se postaral především muzikálový zpěvák Tomáš Trapl. Závěrem měsíce našel jeden z takzvaných hledačů pokladů v místě stavby poldru na Polské ulici nevybuchlý dělostřelecký granát ze druhé světové války. Munice se objevila jen pár centimetrů pod povrchem, a to kvůli odkryté skrývce hlíny při stavbě poldru. Do Polska vyrazila delegace ze Studénky. Představitelé Dombrovy Gorniči, která je partnerem Studénky už řadu let, zvali svá spřátelená města a obce na oslavy z tého výročí od založení. Přichystán pro ně byl několikadenní program. Prohlubování vztahů trvalo od pátku do neděle. Základní škola Butovická se přihlásila do e-twinningové aktivity. Jedná se o platformu, přes kterou školy nebo knihovny z různých zemí vzájemně komunikují a zapojují se do projektů. Škola si vybrala jako jednoho z partnerů francouzský ostrov Reunion. Výuka v rámci projektu probíhá celá v angličtině a děti pracují s multimediálními pomůckami. 11. červen patřil oslavám Dne města ve Studénce. Poprvé se veškerý program odehrál v areálu letního koupaliště. Na pódiu i před ním se představili desítky účinkujících. Hlavním tahákem roku 2016 byla známá česká skupina The Tap Tap. Základní škola TGM se přihlásila do projektu Zdravá školní jídelna a v minulém roce uspěla a získala certifikát. Zařadila se tak mezi 22 jídelen z celé České republiky, které tento certifikát mají. Naplnění všech kritérií bylo dohlíženo celkem 10 měsíců. Taneční skupina TG Matonky se zúčastnila soutěže Česko se hýbe. Po úspěšném zdolání semifinále si holky nakonec vytančily 3. června v Praze první místo. Dokázali tak obhájit loňské prvenství. Během letních měsíců obtěžoval místní obyvatelé zápach, který se linul od provozovny termického čištění. Firma, která zařízení vlastní, si v listopadu podala žádost na krajský úřad o prodloužení provozování stacionárního zdroje. Po 6 letech proběhl ve Studénce další tamburašský kemp. Účastníci z 5 zemí trénovali několik hodin denně. Více než 60 účastníků se ve Studénce pod vedením 5 dirigentů naučila 15 skladeb, které zahrála na závěrečném koncertu pro veřejnost. I v loni proběhl další ročník Fajného léta, kde se na pódiu představili kapely Miraj a Light and Love. Loňskou zajímavou atrakcí byla Syčova drobná železnice. Malá plně funkční parní lokomotiva v měřítku 1:8 celý den vozila děti. Od 1. září otevřela střední škola ekonomicko-podnikatelská obor strojní mechanik. Do nové třídy nastoupilo 17 žáků. Ti v rámci praxe nastoupili do místních i okolních firem.
Den plný dětí a poníků, to byla sobota 10. září ve Studénce. Organizace Příroda kolem nás uspořádala akci s názvem Pony Day. Přes 50 dětí a 30 poníků z Moravy se zúčastnilo prvního moravského show and ride šampionátu. Na základní škole Sjednocení proběhlo v pondělí ráno požární cvičení. Žáci se museli evakuovat. Hasiči měli za úkol prozkoumat celou školu, najít ztracené žáky a poskytnout jim první pomoc. Zastupitelé města Studénky schválili aktualizovaný akční plán a zásobník projektů. Akční plán je jeden z podkladů pro přípravu rozpočtu na další období a zároveň se předkládá úřadům při žádání o dotace. Základní škola Sjednocení se přihlásila do celostátní soutěže hejtmanů v pohár. Stovky škol soutěžily především v pohybových aktivitách. Ta studenecká nakonec skončila na druhém místě a získala poukaz na 4000 korun. Během 5 měsíců vyrostly v Butovicích 2 nové poldry. Ty mají ochránit místní část před povodněmi. Výstavba stála zhruba 7,5 milionu korun. Město vybudováním 2 poldrů v Butovicích s protipovodňovou ochranou nekončí. K opatřením by mělo dojít i ve Studénce 1. V září to v Dělnickém domě ožilo fitness tancem. Na programu byly totiž 3 hodiny zumby. Druhého ročníku této charitativní akce se zúčastnilo přes 40 příchozích a 4 instruktoři. Výtěžek ze vstupného putoval i letos na podporu Jarošova statku ve Studénce. Jeho vedoucí Sabina Poukarová si na závěr přebrala šek na 8 350 korun. Živá knihovna povolání. To byla akce připravena pro žáky 9. tříd základních škol. Budoucí středoškoláci se mohli zeptat přítomných odborníků z nejrůznějších profesí na otázky, které je zajímaly. Pondělí 21. listopadu krátce po 7:30 večerní vyjeli hasiči k požáru do domu zvláštního určení ve Studénce. Během ohledání bytu, ve kterém hořelo, našli uvnitř hasiči 86-letou ženu, která nejevila známky života. Záchranářům se ženu už nepodařilo oživit. V 7:30 proběhl slavnostní gala večer v Brně, na kterém byly oceněny nejlepší zásahy dobrovolných hasičů za rok 2015. Mezi 5 nejlepších v oblasti Severní Moravy nominovala odborná porota i hasiči ze Studénky. Ti se prezentovali těžkým zásahem při nehodě pendolina s nákladním autem. V následné anketě laická veřejnost rozhodla o konečném pořadí. Studenecká jednotka se umístila na 2. příčce. Celkem 15 škol z našeho regionu se zapojilo do projektu místního akčního plánu. Ten se týká zlepšení podmínek ve školství, a to nejen z hlediska investičních akcí. Zpracovaný akční plán slouží především jako podklad pro získávání případných dotací. Zástupci jednotlivých organizací plán schválili na svém posledním zasedání v listopadu. Městský úřad se přihlásil do soutěže Přívětivý úřad obcí druhého typu 2016, kterou uspořádalo ministerstvo vnitra. Soutěži předcházelo dotazníkové šetření, ze kterého porota zjišťovala aktuální stav přívětivosti úřadů. Studénka se svými službami skončila na prvním místě v Moravskoslezském kraji a obsadila i celorepublikové prvenství. Z dnešního vysílání je to vše. V dalším týdnu už vám nabídneme klasické zpravodajství, na které jste byli zvyklí. Do té doby na viděnou.